Zdarek si, dámy a pánové, vítám vás u třetího tréninkového videa 14 dní před soutěží zde s Petinem Kutamínem. V předešlých videích, které teďka tady někde naskočují nějaký, jste mohli vidět, jak jedeme hrudník, bench press, potom jsme dokopali. V tomto videu uvidíte, jak dojedeme, rozjebeme tricepsoid a pak asi břicho, pouzování a tak dále a tak dále. Nebudeme zdržovat, jdeme na to. Začneme s hráčovinou, začneme klackama. Tak pojď. To je ono. To je ono. To je ono. To je Herakles. Se nezranil. Zatím se Peťa nezranil. Třeba čekat, tady valíme. Triceps, i když je to trojhlavej sval, je to ale malá svalová partie a obzvlášť v dietě je potřeba mít krátký pauzu a valit. Dobrý. Tak pojď. To je bojovník ten Petřík. Super. Tak a půjdeme o rum dál. Come with me. Když jsme do něčeho kurva dali, tak je potřeba to dotáhnout do konce. Ty mám vezmu pana Vyčnička. Já pan Vyčničko. Pro pana Vyčniček. Tak a půjdeme francouzský tlaky s jednoručkama. Mám rád. Číkáne, takže hledáme co lepší světlo. No tak, marš. Pro nevím jakou váhu. Uvidíme, jestli to půjde. Uvidíme, jestli to půjde.
Píču si nějaký. Ty vole, krávo. Ej, jsem Rafe, raz, dva, tři. Nejvíc bilovaný. Nejvíc hitovaný. Nejvíc reálně jemný. Laco, Laco, majster slova, ty. A nebo Roko. Ty kokos to pojebali. Mike Spirit je i bán, je i bán. Obyčejný pojebali toto Roko. A já jsem nejvíc Rafe a to on. Deutschland, Berlin, MTV. A on je maravský. Kajdý. Nákonický. To má je bere. Jak on se jmenuje? Štefan Luka? Je dobrý, vole, já miluji. Takovýhle borci je dobrý, že jsou, ty vole, oni vždycky zlepšou náladu. Nemyslím to nějak hejterský prostě, vole. Myslíš? Tak jo. Tohle cvíko je fakt potřeba, abyste ten triceps cítili. Nastavili si ty ruce a lokty tak, abyste prostě cítili triceps. Samozřejmě u toho zapojujete i ramena všechno, ale hlavně je to víc. A už nemůžu. To tady ne, páli. Se bojí ranění. Nebo ranění. Nejsi ranění, ale to všechny je ranění. Tak. Když tak na chvilku sedni. Čo? Takový poznatek, třeba některý cvití, když se díváte, jak už třeba na mě, nebo na někoho jiného, přímo na profiky, že jo, na Milana Šlapka a tak. Tak u některých cviků je fakt krásně vidět, jak tu danou solovou partiu jako prostě procvičujete, tak krásně vidět, jak jim pracuje. U některých cviků je to třeba kdy méně znatelný, jo, že si říkáte, ty vole, cvičí vůbec dobře a tak dál, ale pak ono někdy je rozdíl to, jak co vypadá, anebo to, jak co jde cítit, jo. Ale to poznáte sami, když už si to sami zacvičíte. Jo, že pak některé cvíky prostě vypadají dobře, že zatínáte ten tricep, ukládám to. A jiný cvíky třeba na pohled nevypadá, jakože úplně vole nám dál. Ale o to víc třeba zabírat. Takže, dobrý! A cvič, prosím tě. Co?
A nevím, jestli to bude. Ty teď podám, hej, jak to podám. Dobře, dobře. Jsme tady podstatí. Dobrý, mám. Pust. Jo, super, super. A to půjde pěkně. Tak počkej, pojď to vzít a dej mi tam 20. Pojď to vzít. Tady jsme to ještě totiž nejeli, my jsme to vždycky jeli vlastně na těch, jo, na lanech, ne na řetězu. A to půjde pěkně teda. A pak stojí, protože to tady vezmeš. Jo, to je super. Tak, ber. Mám. Ale tam mám asi 15. Ty jsi 15 z začátku to lesí, ale hodně rychle to stěží. Ne. Zatím si, jak je. Takový nepodají, jak oproti vám. Počkej, já pořádám. Počkej. Tak, počkej. Hop. Perfektní. Hop. To krásně bere. Jo, je to fajn. Já snačka, pojď! Mám, pustí. To je hrozně, jak to jde od začátku, úplně krásně. Jedno, dvě opakování o to. Když jsem slyšel toho meska. Hlavně si to zase, no na vás. Snačka, máš? Jo, pustí. Ne. Ne. To je dobrý, bo. Dá. Jak pak ranníky. Čím koukat? No, máš? No, to už dáme sám zpátky. Prémo. On na to měl, já jsem to a z poloviny. Daleko. Tak naposled, jak vidíte, žádný dlouhý pauzy, prostě jeden, vole. Žádný vymýšlení pičoviny. Ber. Je. Sorry. Jste jich chodí nějak vole pantá. Kurák, vole. Jak pak ganíny. Glutamíny. Jak glutamíny. Počkej, teď 15 bude. Ano, tady a ber. Máš? Jo. Tady vám. Ajde. Tady vám. Hop. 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 Čau, hned jsem u tebe, jo, hned jsem u tebe. Tak půjdeme po sedici. Mám? A dáme challenge. Dáme challenge, já Peťa. Oba dva jsme jeli stejný trénink, adekvátní váhy, já trošku víc, on trošku míň, ale samozřejmě já jsem těžší váhově, takže uvidíme teďka, kdo vyhraje v challenge. A kdo ne, tak je buzerant. Jestli prohraju já, tak tohle vystříhnu. Tak jdu tam náprve. Pojď, pojď, pojď. Dáme. Kliky. Kdo jich dá víc?
Já taky jsem pochválil. Čo, čurina. Tak pojď. Tak ona bude čurina. Tak proč se tady takhle? Budu mrdám. Žádný takový, a vy budete počítat lidi, jo. Tak pojď. Pojď. Jak ty dáme? Zase. Ten tricák se dá odjet úplně v pohodě za 20 minut a fakt dobře, ale je nutné protnout pár věcí. Pokud začínáte trénink s hrudníkem, tak u cvičení hrudníku zapojujete sami o sobě celkem dost triceps, jo? U tricepsu také je velice důležité uvědomit si, že je trojhlavej svál, takže je lepší tam projet víc těch cviků, ne třeba jenom 2 a 3, jak u jiných solových partií, ale trošku víc. Ať procvičíte všechny tři hlavy. Další alternativa je cvičit triceps třeba dvakrát týdně, ne jednou. Nebo tak nějak, abyste procvičili fakt všechny tři hlavy. A tak dále, a tak dále. Hele lidi, pokud se tohle líbí, jsem velice rád, dejte like, to odebírat. Na následujícím videu se budete moci podívat, jak jenom lehce odjedeme břicho, zapozujeme, možná pokecáme. Mějte se a ahoj.